Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 12. června 2020 a my do toho skočíme rovnýma nohama. Já vám přeji příjemný poslech a začneme článkem ze serveru arfa.cz. Jako klinika na Žižkově, jen tisíckrát větší. Neomarxisté okupují 6 bloků v Seattlu, USA. Vedení města nařídilo policii nezasahovat. Vzpomínáte? Antifa, transsexuálové, piráti, Marx, gender, Lenin, Mao. Protesty v uvozovkách proti rasismu se v USA vymkly kontrole. Moci se chopila neomarxistická lůza. Ve městě Seattle obsadila čtvrť Capitol Hill velikosti Žižkova. Čtenáři jistě vzpomenou na okupaci budovy klinika na pražském Žižkově. V Seattlu se nyní děje totéž, jen je to velké 6 bloků. Žižkovské centrum klinika bylo v roce zmiňováno ve zprávách ministerstva vnitra o extremismu jako krajně levicové hnízdo prolezlé anarchisty, neomarxisty, LGBT aktivisty, členy Antifa, maoisty. Okupanti kliniky byli napojeni na politické skupiny kolem krajně levicové pirátské strany. Mnozí z té vypjaté party jsou dnes v politice nebo v médiích. Když se podařilo tuto šílenou skupinu vyhnat, ukázalo se, že je překvapivě velký problém jim vysvětlit, proč nemohou obývat a demolovat dům, který jim nepatří. To jsme ještě netušili, že je to teprve začátek. Podtitulek Antifa. Vlastní stráže. Vydírání. Capitol Hill je čtvrť v centru Seattlu, obývaná LGBT komunitou a různými výstředními lidmi, plná kaváren a klubů. Pod záminkou demonstrace proti rasismu, v závorce záhadná smrt černošského dílera drog a pornoherce Floyda, se podařilo před 2 dny skupině několika tisíc anarchistů tuto čtvrť obsadit. Ze záběrů vyplývá, že většina anarchistů jsou mladí běloši, černochů je mezi nimi po skrovnu přibližně každý desátý. Podtitulek Hudba i v noci na celé město. V blokované oblasti si noví obyvatelé zřídili stany, pomalovali domy graffiti a během noci přehrávali hudbu z reproduktorů tak hlasitě, že byla slyšet po celém městě. V uvozovkách autonomní zóna v Seattlu má vlastní ozbrojené stráže. Místní podniky čelí vydírání, aby platili novým majitelům čtvrti výpalné, čili poplatek za provoz činnosti v okupované oblasti. Podtitulek Prezident versus lesbička. Policie má od vedení města zákaz zasahovat. Starostkou Seattlu je Jenny Darkenová, lesbička a nenávistná odpůrkyně prezidenta Donalda Trumpa. Vedení policie s postupem starostky nesouhlasí, ale nemá jinou možnost, než se podřídit. Na ulicích, které oddělují okupovanou zónu od zbytku města, jsou zátarasy. Policisté hlídkující u zátarasů mají dokonce zakázáno po komkoli žádat doklady totožnosti. Americká tajná služba již identifikovala vůdce a organizace, které stojí za touto autonomní zónou. Kromě Antify to jsou nejrůznější anarchistické organizace jako Alerta, Youth Liberation Front a podobně. Podtitulek Provokace s autem v davu. Okupace Capitol Hill se neobešla bez násilí. Ozývala se střelba, policie použila psy a slzný plyn, útočníci policistům svítili
do očí lasery. Z bojů o Capitol Hill je pár dní staré video, na kterém muž vyjíždí autem do davu a pak lehce postřelí černocha. Mnohé nasvědčuje tomu, že šlo o falešný incident, který byl sehrán podobně jako v Praze 17. listopadu 89. Každopádně po tomto podivném incidentu s nezastřeleným černochem se dav semkl a dobil kýžené území. Prezident Trump na Twitteru vyzval starostku Seattlu Jenny Darkenovou, aby převzala kontrolu nad situací. Guvernérem státu Washington, ve kterém leží Seattle, je Jay Inslee, levicový radikál za Demokratickou stranu USA, také nenávistný odpůrce Trumpa a bojovník za ochranu klimatu. Velký fanda Gréty. Podtitulek Trump. Udělejte si pořádek, nebo ho udělám já. Domácí teroristé převzali Seattle, samozřejmě vedeni levicovými radikály, uvedl Trump na svém Twitteru. Radikální levicový guvernér a radikální levicová starostka města Seattle se nám smějí a hrají na úrovni, kterou naše velká země ještě nikdy neviděla. Vezměte si zpět své město teď. Pokud to neuděláte, udělám to já. Tohle není hra, napsal prezident Trump. Podobnou pozici v uvozovkách neřízených střel jako tamní starostka a guvernér u nás zaujímají lokální politici Zdeněk Hřib, ultralevicová pirátská strana, Ondřej Kolář, neomarxistická TOP 09 a Pavel Novotný, krajně pravicová ODS. Tolik časopis ARFA k událostem ve Spojených státech amerických a já jenom dodám, že to porovnání je v principu asi správné, protože organizátory všech těchto akcí jsou vlastně slouhové amerických státních elit, takže v USA přímo ty americké státní elity a kdekoliv jinde ve světě jejich posluhovači. Nicméně toto je velice zvláštní situace, protože byť to na první pohled vypadá hrozivě, tak ale se zřejmě nejedná zase o tak velké území a de facto se tím otevírá možnost Donaldu Trumpovi de facto kdykoliv použít armádu, zkrátka dobře použití armády eventuální, se tím legitimizuje. No a zároveň všichni vědí, že jak starostka Seattle, tak i guvernér státu Washington, v němž se Seattle nachází, jsou příznivci Demokratické strany nebo kopou za Demokratickou stranu, což znamená, že bez tak už slabé pozice Demokratické strany ve Spojených státech amerických budou dále oslabovány. Tak je možná otázka, kdo. Nikoli asi, kdo to všechno spískal, to jsou jednoznačně ti, o kterých jsme hovořili, americké státní elity, ale kdo jim to třeba poradil, poněvadž to natolik nahrává Donaldovi Trumpovi, jak pro vítězství ve volbách, tak i pro kroky, které eventuálně může učinit, jako například použití armády, až si člověk říká, jestli to těm hochům a dívkám tam z těch amerických státních elit někdo neporadil, někdo, kdo chtěl tímto způsobem pozici Donalda Trumpa posílit. Ale to je jen taková úvaha, která má asi své opodstatnění, nicméně samozřejmě nevíme, jak to přesně bylo. Každopádně z druhé strany vzato se větší tato situace, tento incident o tom, že americké státní elity jsou stále zoufalejší a to je vždycky nesmírně nebezpečná situace, protože jak
říkáme, čas od času chcípající kobyla nejvíc kope. A čím více budou americké státní elity v úzkých, tím víc bude hrozit nějaká nepředloženost. Takže držme palce Donaldu Trumpovi a jeho spolupracovníkům, aby tu situaci zvládli, a také všem americkým občanům, všem poctivým a slušným Američanům, aby přestáli tu reorganizaci USA, pokud možno bez krve, to už se nestane, už bylo několik lidí zabito v souvislosti s nepokoji a protesty a zejména se smrtí George Floyda, nicméně ať je té krve opravdu co nejméně. Situaci v USA ve svém článku na serveru outsidermedia.cz hodnotí také pan Václav Umlauf. Článek vyšel dnes. Rozhodně nekrademe zadarmo. O čem je korporátní v uvozovkách barevná revoluce v USA? Kdo vyvolal barevnou revoluci v USA a za jakým účelem? Odpověď je třeba hledat v nenápadných znameních doby, které ale nesmí mít charakter konspirativních teorií. Takže nejprve skládejme fakta. Koupení korporátní politici a bankstři si hodili módní liberální nátěr a takticky mlčí k vypalování obchodů a krabování. Dne 25. května 2020 byl 46-letý černoch George Floyd zabit v Minneapolis v Minnesotě při zatčení za údajné použití padělané bankovky. Derek Chauvin, bílý policista, klečel na Floydově krku téměř 9 minut, tím jej smrtelně zranil. Zadušený Floyd pak zemřel v nemocnici. Já tady k tomu jenom podotknu, že existují videa, která prokazují opak, těžko říci, co je pravdou, uvidíme. Pokud by se ukázalo, že to vše bylo nafilmováno nebo že je to operace pod falešnou vlajkou, tak by to mohlo znamenat počátek zátahu na americké státní elity, ale uvidíme, to byla jenom moje malá poznámka k tomu a pokračujeme. Zásah byl natočen na video a dnes jsou z pokusu o vraždu nebo zabití obžalováni všichni čtyři policisté, kteří byli u zásahu. Tolik fakta, po kterých začaly rasové nepokoje. Ty jsou nyní ukončeny výzvami k demontáži městské policie, vypalováním a drancováním obchodů. To vše by v USA nebylo nic nového, kdyby to nebylo zde a nyní, když USA končí záruční doba na světové impérium a pokračuje masakr koronavirovou pilou. Ten je spojený s neuvěřitelným obohacením jednoho promile vyvolených, kterému byly v krizi přednostně poskytnuty v uvozovkách záchranné půjčky a byly jim odpuštěny už bez tak směšně nízké daně. Podtitulek: Charakter barevné revoluce v USA. V krátkých zprávách jsme publikovali velmi zajímavý článek známého komentátora s pseudonymem Saker pod názvem Začal systémový kolaps americké společnosti. Někteří by mohli být v pokušení říci, že to, co v USA vidíme, je americká verze francouzských žlutých vest. Ujišťuji vás, že tomu tak není. Zaprvé, žluté vesty mají naprosto jasný politický program. Americké nepokoje nikoliv. Dále, žluté vesty jsou většinově mírumilovné a většinu násilí podnítily francouzské policejní síly, včetně použití falešných agentů. I když v USA rozhodně existují mírumilovní demonstranti, ani BLM, ani Antifa nepokoje neodsoudili. A proč by měli, když ani americká média a politici nemají odvahu to udělat? Takže se ptejme, kdo vyvolal barevnou revoluci v USA a za jakým účelem? Odpověď je třeba hledat
v nenápadných znameních doby, která ale nesmí mít charakter konspirativních teorií. Takže nejprve skládejme fakta. Koupení korporátní politici a bankstři si hodili módní liberální nátěr a takticky mlčí k vypalování obchodů a krabování majetku střední třídy. Korporátní fašisté si klekli symbolicky na koleno, odsuzují rasismus a Trumpa, chtějí zrušit městské policejní sbory. Bankstři typu Bank of America uvolnili miliardu dolarů na pomoc protestujícím. Zdrojem té informace, kterou já osobně slyším poprvé, je francouzský server novethits.fr. Je zde uveden odkaz, takže pokud byste měli zájem, tak se na to můžete podívat. Tito loupežníci v hypotéční krizi a při manipulaci s kurzy Libor provedli největší bankovní loupež v dějinách lidstva. Nikdo z nich nebyl potrestán, jsou symbioticky spojeni s Deep State, který vede všechny myslitelné lokální války a připravuje studenou válku s Ruskem a Čínou. Nyní tito bankstři a političtí mafiáni klečí na koleně a pláčou do tím. To je stejná komedie, jako kdyby mafiánský kapitalista Klaus a parta biskupů začali tvrdit, že poté, co 30 let tlačili neoliberální káru korporátního fašismu a na základě tohoto spojenectví s politickými mafiány restituovali církevní majetek, je navštívil duch pokání a chudoby. Nejsme blázni a je třeba hledat jiné a mnohem racionálnější vysvětlení současné barevné revoluce v USA. A nejjednodušší bude, když vezmeme v úvahu již pevně zavedený scénář barevných revolucí v Sýrii, na Ukrajině a všude jinde. A pak určíme jeho smysl pro USA a pro kolonie českého typu, kde to zatím obstarávají pouze měkcí chvilkaři. Letáky k barevným revolucím jsou už dávno hotové a jen se překládají do různých jazyků. Zase je zde odkaz. Po Ukrajině se šíří stejné paramilitantní plakáty, jako byly v Egyptě. A podívejme se na zdroj, to je z e-republiky z roku 2014. Opět můžete se podívat, v článku je odkaz. Podtitulek: Zabíjení černochů v USA. Fakta. Za prvé, jsou protesty za rasismus policie v USA oprávněné? Jako občan mohu být pobouřen tím, že policajti provedli prakticky veřejnou exekuci černocha za bílého dne a na ulici. Jako koupený korporátní politik a veřejně činný a dosud nepotrestaný bankster se ale musím ptát, jak je to celkově sestavem nelegitimního násilí v zemi. Tak se na to podívejme. Nejprve ta nejdůležitější statistika, což je trend v policejním střílení černochů. A ejhle, v celé USA se černoši střílí stále méně, viz statistika, je to tady vidět, je tu pěkný graf. A přidal bych i podobně klesající čísla pro divoké Chicago, kde si policisté dokonce nedávno zřídili i neoficiální mučírnu, než se to provalilo. A než a když začne US policajt statisticky střílet, je lepší být černý nebo bílý, tak se podívejte na sumář z celkové statistiky FBI. Jde o celkový podíl na zadrženích. Takže černých je zadrženo více, ale statisticky je zastřeleno při zadržení více bílých. A nyní ke statistice trestných činů, kde je to hodně opačně. Celkem 13% černošské populace páchá 37% trestných činů. Neřeším proč, jen uvádím fakta. Statistika je zde. Takže jsme dostali první a zcela základní fake, na kterém stojí barevné revoluce podporované v rámci amerického Deep State.
Mediálně podaná situace je založena na vyfabrikované lži typu agenda pomlčka setting vis článek, jak šlapou české noviny a jak létá Boeing. Celkový popis situace je nepravdivý a někdo jej zneužívá proto, aby způsobil chaos ve státě, zrušil policii a způsobil faktický stav ve společnosti, který ukazuje následující krátké video. Zrušme policii, výborně. Policajt byl můj soused, jeho kluk chodil s mým klukem do školy a oba chodíme na stejný fotbal. A stejně je to s mým doktorem a učitelem, protože všichni ze střední třídy bydlíme na tomto zabarikádovaném sídlišti. A kdo nastoupí na hlídání, když nemůžu vzít Kalašnikova a hlídat barák, protože musím jít dělat na 1%? Pak nastoupí žoldnéři s nikým nekontrolované akademy, která dostane status dnešních bankstrů postavených mimo zločin a trest. A ty žoldnéře si najmu za své peníze místo mého souseda policajta, kterého nyní platím ze svých daní a který je pod kontrolou státu. Šéf akademy má sestru jménem DeVos, která teď za Trumpa privatizuje veřejné školy. Tyto zprivatizované státní školy pak proti střílení budou hlídat určitě zadarmo placení žoldnéři jejího bráchy. Eric Prince, rodný bratr školské neoliberální sestry DeVos, zakládal žoldnéřskou firmu Blackwater, alias dnešní akademy. Jeho žoldnéři se proslavili brutálním střílením v irácké Faludži, kde pak začalo povstání pod vedením Al-Kaidy. Ideální stav. Všechno mají pod palcem soukromé instituce, státní instituce přestaly existovat. Všichni po sobě střílíme a střelnici má na starosti soukromá žoldnéřská firma, která se podílí na všech zločinných proxy válkách placených USA. Ti postřelení pak půjdou do privátní nemocnice a ti střelci s mozkem vypáleným oficiálními drogami farmaceutických firem pak nastoupí do privátního vězení. A zase je tady odkaz na článek, komu a jak sype americký gulag. Ten článek je z roku 2013 z e-republiky. Docela by možná stálo za to si některé ty články projít. Ale pokračujeme v tomto, který napsal pan Umlauf. Podtitulek: Nekrade se zadarmo, zbývá rozkrást stát. Jak je to v nadpise, korporátní fašisti rozhodně nekradou zadarmo. Po rozkradení ekonomiky zbývá rozkrást stát jako instituci. Nejprve v něm vyvoláme chaos, pak přijdeme jako zachránci lidských práv. Viz Ukrajina po usádském Majdanu nebo Sýrie zdevastovaná cizími teroristy, které platí saúčtí a turečtí vahábisté a jejich boj organizoval Západ. Přece nebudeme platit zbytečné daně, když už jsme si koupili prakticky celý stát. Tak se podívejte, jaký je rozdíl v korporátních a privátních příjmech. Tady to máte znovu a přehledně, i když jen v obou případech do roku 2015. Ale trend je spíše horší. Nebojte se, neoliberálové a miliardáři nekradou zadarmo. Na obou těch grafech je vidět, jak od roku 1948 neustále stoupají zisky korporací a naopak klesají zisky zaměstnanců, které byly nejprve výš, ono tam u těch zaměstnanců to není plynulé, ta křivka, kdežto u zisků korporací ta křivka jde permanentně nahoru, tak u privátních příjmů jsou tam různé výkyvy, nicméně od toho roku 1948, kdy nejprve přesahovala zisky korporací, tak někdy v roce, teď nevím, se musím znovu podívat, který rok to byl, v roce zhruba 1984 se dostala pod, pak zase ještě chvíli nad, ale definitivně už prakticky pod
v roce 1990 zhruba 5, pak ještě jednou přesáhla, ale potom už následoval veliký pokles a vlastně dneska, nebo tedy v tom roce 2015 už definitivně jsou privátní příjmy nižší než příjmy korporací. Tak, pokračujeme v článku. Takže znovu, kdo potřebuje nepokoje ve státě, aby mohl zrušit zbytkovou demokracii a mohl místo ní postavit neoliberální měkkou diktaturu fašistické elity? Jistě, že ji budou podporovat pánové s Kropenkou a celá mafiánská parta kolem národoveckého Klause a spol. Když chcete ničit stát pro 1%, musíte se tvářit jako obránce národních hodnot. Stejně začínala Hitlerova NSDAP ve Výmarské republice i s příslušnými kravály, nepokoji a vraždami. Ale tehdy místo nenáviděného kapitalismu byli nacisté v uvozovkách socialističtí, protože to bylo stejně módní, jako je dnes kapitalismus. Ale skutečnou levici a odbory nenáviděli tehdejší korporátní fašisté stejně vášnivě a důkladně, jako jejich dnešní neoliberální pohrobci. Podtitulek: Český barevný spolek. A nyní se podívejme, kdo tlačí káru s touto zajímavou miliardářskou partou. To ukazuje nenápadný článek šéfa společnosti Scio. To je privátní firma, která vznikla typickou českou privatizací jednoho oddělení z ministerstva školství a umí dělat testy pro opice i pro vysokoškolské profesory. Z ředitelů státních škol uděláme v prvním kroku za naše daně dobře placené manažery. Ti už potichu ošéfovávají svůj budoucí soukromý podnik, jako ve výše zmíněných Spojených státech. Jistě, že mají ředitelé státních škol právo na vyšší plat, jako každý jiný kmán, obíraný 1%. Ve druhém kroku zrušíme nepohodlné státní školy, jako se to skrytě dělo v USA a po pandemii již zcela otevřeně. Bez tak se ani na našich školách neučilo, byla ta koronakrize. No pak celý školský cirkus necháme spravovat testy miliardářské společnosti Scio. Ta si pro jistotu sebere pod palec celé ministerstvo školství a udělá si další politickou divizi na způsob Agrofertu. No a my to všechno zaplatíme i s privátními ochrankami. Stejně jako budou po rozpadu státu Američané platit ty soukromé školy paní DeVos, hlídané žoldnéři, od jejího bráchy. Tomu říkám rodinný podnik. Koho zajímá, jak taková společnost bude vypadat ve sci-fi reálu, nechť si přečte článek, jak jsem potkal ruského ufona. Tak se podíváme, kde ten článek najdeme. Opět na e-republice a ten už je čerstvější, ten je starý zhruba rok, nebo něco málo přes rok z loňského roku to je. A tady úvahy pana Umlaufa končí. Já k tomu jenom dodám, že ano, to je plán. V podstatě v tomto se shodovaly i americké státní elity s globálním prediktorem neboli globálním zákulisím ožebračit lidi, nadělat z nich otroky, neustále sledované a tak dále, zdebilizovat samozřejmě. Potom k tomu se váže i depopulace a podobně. Nicméně šílenci míní a pán Bůh s dobrými lidmi mění. Takže zdaleka není vše ztraceno a pořád máme možnost zvolit si cestu k lidskosti, ke společnosti, kde bude člověk člověku bratrem a nikoli blkem. A myslím, že v tomto se globalisté spletli i v Donaldu Trumpovi, kterého si vybrali jako člověka, který má zajistit přeformátování Spojených států amerických. Myslím, že Donald Trump bude budovat základy
USA na starých kvakerských hodnotách, nikoli na těch, které by si přál globální prediktor. To jsou samozřejmě jen domněnky, ale prozatímní kroky Donalda Trumpa, byť jsou leckdy velmi takové jakoby krkolomné, tak svědčí o tom, že velmi dobře ví, co dělá a skutečně geniálně tančí mezi vejci. Jeho situace je nesmírně těžká a proplout touto Scylou a Charybdou není vůbec jednoduché. Takže ještě jednou držme Donaldovi palce a stejně tak všem dobrým Američanům a všem lidem dobré vůle na celém světě, včetně nás samých, ať se poučíme z chyb a nakonec vyjdeme z té krize naopak silnější a začneme budovat společnost, v níž život za to bude opět stát. Totiž to se vůbec nevylučuje. Lidé se teď děsí toho, že bude menší spotřeba a bude se méně vyrábět a tak dále. Podle mého názoru ale na tom není vůbec nic špatného. Naopak, pojďme opět vyrábět kvalitní výrobky, které vydrží 20 a více let. Přestaňme dělat zbytečné věci, které nikdo nepotřebuje a nechce. No a tím nám zbyde čas na to, abychom se mohli věnovat svým dětem, sobě, vztahům, společnosti, abychom mohli růst a rozvíjet se. Nebudeme už otroky spotřeby tak, jak tomu bylo těch 30 uplynulých let. Samozřejmě přechod bude bolet, ale v konečné fázi si myslím, že to může mít velkou řadu pozitivních dopadů. Bude ovšem záležet na tom, jakým směrem se vydáme, jestli půjdeme tam, kam nás tlačí globální prediktor, to jest směr Rakousko-Uhersko 2, tam rozhodně nám a Slovákům pšenka nepokvete a pokud, tak jenom nějaká schnilá. A nebo jestli půjdeme směrem k lidskosti, a dál to znáte, hovořím o tom velmi často. Je to křižovatka pro celý svět a křižovatka pro každý stát, pro každý národ, kam se kdo vydá. Dál už to nejde stejným způsobem, jak jsme šli dosud. Ekologie je ve špatném stavu, snížení spotřeby je nutné a tento způsob života vedl jednoznačně do záhuby. Proto také jsou globalisty nyní odstraňovány ty americké státní elity, protože tak, jak oni hospodaří, tak by za chvíli na planetě nic nezbylo. Sežrali bychom planetu jako kobylky. Takže po staru už to nejde a teď buď půjdeme na jednu stranu nebo na druhou stranu. Jedna strana vede do otroctví na stále stejném principu vykořisťování, jak o tom psal pan Umlauf, aby 1% se mohlo, promiňte mi ten výraz, nažrat, tak ten zbytek musí být ožebračován, anebo půjdeme na druhou stranu, kde začneme stavět novou společnost, v níž slova jako morálka a svědomí nebudou sprostými slovy, ale naopak budou tím základem, na němž se bude stavět. Myslím, že teď je ten správný okamžik podívat se na rozhovor s panem Václavem Cílkem, je z dneška z Parlamentních listů. Rok 2020 ještě neskončil. Václav Cílek tuší, že druhá polovina bude ještě větší hukot než ta první. Rok 2020 ještě neskončil, zvedá varovně prst Václav Cílek.
Geolog a klimatolog se v rozhovoru pro Parlamentní listy vrací k období koronavirové karantény, hodnotí, jak se k této pandemii postavila česká vláda, nebo vysvětluje rozdíl mezi klimatickou a civilizační tísní. Pane Cílku, začněme koronavirem. Boj s ním jsme, jak se zdá, zvládli. Ale nemáte obavu, že navzdory nejrůznějším katastrofickým studiím to nebude ani příliv a odliv, ani vítr, ani zemětřesení, meteorit, čitání ledovců, ale právě nějaká nemoc, se kterou nebude lidstvo schopno bojovat? Je to samozřejmě jedna z těch největších hrozeb. Pokud jde o koronavirus konkrétně, tak ten zatím zahubil jen něco přes 100 000 lidí. Když to srovnáte s obyčejnou chřipkou, tak ta zabíjí ročně 400 000 lidí a nikdo se nad tím příliš nepozastavuje. Bohužel nikdy si před tímto nebezpečím nemůžeme být úplně jistí, protože různé viry jsou prostě nevypočitatelné. Ne. Největší riziko je tam, kde je pohromadě vysoký počet lidí a domácích zvířat. A to je přesně Čína. Ale pro mě je ten koronavirus taková malá povodeň, ze které se můžeme poučit, jak se potom chovat, když přijdou opravdové záplavy. Vy jste předvídal, že rok 2020 bude nebo může být značně turbulentní. To se tedy skutečně potvrdilo. Já to vezmu trošku ze široka. Víte, jeden z komentátorů New York Times napsal nedávno článek s příznačným názvem Budoucnost neexistuje. Tím chtěl vyjádřit ten současný stav a obavy o celou lidskou populaci, protože jestli jsme dřív něco mohli předvídat, tak teď nevíme už vůbec nebo téměř vůbec nic. Takže já s tím v podstatě souhlasím a opírám se o historickou analýzu, která konstatuje, že většina těch minulých krizí byla spjatá s velkou epidemií, nejčastěji morem. A z toho vzniká potom kompozitní krize, to znamená, že je tvořená více složkami, které spolu tak úplně přímo nesouvisejí, jako například nedostatek potravin a zároveň třeba sociální napětí a tak dále. Teď to vypadá, že to nejhorší máme za sebou, ale z toho letošního roku uběhlo teprve něco přes 5 měsíců. Teď je čas si oddechnout a nabrat určitou duševní energii, protože netušíme, co nám ta druhá polovina roku přinese. A čeho bychom se měli obávat? To, co z medicínského hlediska dlouhodobě hrozí, jsou kmeny bakterií, to znamená ty, na které nezabírají žádná antibiotika. A my si teď musíme přiznat jednu důležitou věc, a sice, že už ta situace dospěla tak daleko, že už nás lékaři prostě ani u, zdálo by se, méně závažných onemocnění nemůžou zachránit. Jinými slovy, to zdraví, které jsme v minulosti ochotně delegovali na doktory, se nám teď vrací do vlastních rukou. Jak jste spokojený s tím, jak situaci zvládlo Česko? Já myslím, že Česká republika to zvládla poměrně dobře, to znamená bez nějakých větších ztrát. To, co teď bude následovat, je jiná věc. To znamená, že nás čeká dlouhodobé dohadování o ekonomice. A poučení z krizového vývoje? Tak, když jsem četl nedávno New York Times, tak tam se nějaký penzista ptá, kam má teď potom všem investovat peníze. A odpověď by byla v každém případě využít diverzifikace. Ale ten odborník mu po těch nedávných událostech odpovídá, ale mějte peníze na provoz celé domácnosti na minimálně několik dnů dopředu vždycky doma. A dokonce říká, i když se v následujících 3 nebo 5 letech budete snažit koupit třeba nějaké akcie nebo nemovitost, tak neuděláte velkou chybu, když ty peníze budete mít doma.
tak o tom my už jsme hovořili před několika lety na Svobodném rádiu, že je důležité mít hotovost na 3 až 6 měsíců nejlépe a úplně nejlepší je mít asi doma skoro všechno, kromě toho, co potřebujete na provoz a na běžné platby, a také jsme vysvětlovali, proč, bylo to v pořadech Vladimíra Kapala, i já jsem o tom občas hovořila. To říkám jen tak na okraj a docela mě těší, že jsme již před lety doporučovali něco, na co teď s velkou slávou přišly slavné New York Times. Tak doufejme, že to není bouda na lidi a že nechtějí, aby lidé, když budou mít peníze doma, tak aby o ně přišli, protože to je vždycky samozřejmě také možnost, že se řekne, že to, co mají lidé na účtech, takže se přepočítává třeba, když je měna v lepším poměru než hotovost. Jako nemůžeme se v žádné situaci 100% zajistit, protože jednoduše nemáme tak detailní informace o tom, co ti nahoře udělají nebo neudělají. A kdyby tady nebyly lidé a národy, které se brání a které stojí proti tomuto 1%, tak by bez pardonu nás ožebračili úplně o všechno, a to mohou vždycky. Mohou vám sebrat i to jídlo, i ty zásoby, které máte doma, když na to přijde. Jdeme na další otázku. Jak podle vás obstála v boji s krizí Babišova vláda a vydělala na té krizi tak, jak to tvrdí opozice? Víte, tohle není otázka pro dnešní den, ale spíše podzimu, kdy se ty věci začnou vybarvovat. Ale jak už jsem řekl, ta vláda i ten krizový štáb opravdu obstály. Jenomže na podzim budeme řešit situaci, jestli bude lepší propadnout hněvu stále ještě v té době postkoronavirové nebo někde křičet na náměstích, což já osobně asi nepůjdu. Tedy redaktor či redaktorka si skutečně nedali vůbec žádnou práci s tím, aby sformulovali odpovědi pana Cílka tak, aby byly čtivé. Napráskali to tam zřejmě přesně tak, jak on to řekl do diktafonu nebo na mikrofonu. To je známo. Vy jste mi přece říkal, že sametová revoluce byla tou poslední, které jste se v životě aktuálně zúčastnil. No tak nikdy neříkej nikdy, ale vrátím se k těm lidem na náměstích, kteří se sejdou a budou křičet na náměstích a budou k tomu mít podle mě dobrý důvod, protože je třeba se rozhodnout, jestli na sobě z ekonomického hlediska nechat štípat dříví, nebo se odhodlat a vyjít ven na ta náměstí protestovat. Ale přitom, když já budu protestovat, tak pravděpodobně budu plnit něčí program a nikoliv jen, jak si můžu myslet, hlásat svůj názor. Pane Cílku, vy už jste několikrát hovořil o termínu klimatická tíseň, která zasahuje zejména mládež a probouzí v ní obavy z budoucnosti celé planety. Můžeme do toho zahrnout právě i pandemii koronaviru? Já si osobně myslím, že ne. To, co se ukázalo, je, že se na některá místa vrátili téměř vyhubení živočichové, třeba plameňáci do Bombeje, delfíni do Benátek a tak dále. Environmentální smutek je jednoduše řečeno ten, když jdete do lesa a zjistíte, že komplet všechno je tam suché, ale to je něco jiného. Proto já spíše používám výraz civilizační tíseň. A nejlépe si to můžeme uvědomit na severní Itálii, kde se najednou v posledních letech a desetiletích vyrojili Číňané, kteří tam skupují půdu a další hodnoty, a stárnoucí italská populace vidí, že oni mají i svoji formální policii, nemusí se učit žádné základy italštiny, nemusí se učit žádnou italskou kulturu a tak dále.
A je samozřejmě na nejvýš pravděpodobné, že ty letenky do Wuhanu a okolí krátce před vypuknutím koronavirové krize přispěly k šíření téhle nemoci a vůbec tak rychlému zavlečení té nemoci do Evropy. A u těch Italů je to tedy přesně ta civilizační tíseň, protože oni mají pocit, že umírá jejich civilizace, jejich kultura a tak dále. Takže v této souvislosti se dá spíše mluvit o civilizačním smutku. Ale existuje studie, kterou vydává Golopův ústav, a to jsou každoročně výzkumy emocí mezi lidmi, přičemž vzorek je více než 100 000 respondentů, to znamená relativně hodně vysoký. A už před několika lety to bylo tak, a teď budu mluvit o USA, že zhruba 60% Američanů pociťuje vztek skoro každý den. A co je na tom ještě zajímavější, je fakt, že chudí a bohatí lidé to zdaleka nemají tak časté jako střední třída. Ta je opravdovým tahounem toho vzteku. A přitom by si člověk logicky vsadil spíš na ty chudší, říká redaktor. Víte, ono je to proto, že střední třída se cítí, a nejenom, že se tak cítí, ona, jak se ukazuje, opravdu je ohrožena. Takže ti lidé nebo část střední třídy tam doslova bojují o svou existenci. Ale to se děje prakticky na celém světě s výjimkou Číny nebo Indie. Tím chci říct, a vlastně se tak trochu vracím k těm možným demonstracím, že obecně mezi lidmi je velký náboj nespokojenosti a hněvu. Ale otázka je, co všechno k tomu vede. Nedávno byla dělána analýza, kde se ukázalo, že minimálně 45% zpráv o koronaviru posílají roboty. Třeba v noci se nahrne do sítě najednou mnohem víc zpráv, než je potenciální počet uživatelů. A zdá se, že většina těchto tweetů má za úkol stav v jakékoliv zemi destabilizovat a více lidi zneklidnit než naopak. Tak tolik pan Cílek. Rozhovor s ním vedl a připravil Tomáš Procházka. Dáme si jednu příjemnou zprávu na závěr. Putin bude změny ústavy občanům vysvětlovat osobně. Zpráva vyšla dnes na serveru časopis Argument. Podle informací z Kremlu se na druhou polovinu června chystají nejméně dvě setkání s Putinem, kde se o ústavních změnách má hovořit. Plebiscit se koná 1. července. Podle informací zdrojů blízkých Kremlu by měl prezident Vladimír Putin ruským občanům vysvětlovat změny ústavy osobně, informoval List Vědomosti. Před všenárodním hlasováním o změnách ruské ústavy se plánuje série setkání prezidenta. Na nich by měl Putin hovořit o úpravách ústavy a vysvětlovat jejich podstatu. V rámci agitace před hlasováním se tak bude klást důraz na to, že změny lidem vysvětlí osobně prezident. Z Kremlu zaznělo, nikdo jiný než on stejně změny lépe nevysvětlí. On je lídrem veřejného mínění. Kromě toho je také v plánu Putinův projev, ve kterém osloví občany, ještě ale není jasné, zda k němu dojde před hlasováním 1. července nebo až po něm. Kremelský zdroj dále řekl, že jedno z takových setkání s prezidentem by se mohlo konat 21. června. Na tento den v Rusku připadá Den lékaře. To je v uvozovkách. Formát debaty a setkání nebyl určen. Den lékaře bude mít vzhledem k pandemii letos v Rusku větší význam. Na setkání by se měla debatovat otázka zdravotnictví a není ani vyloučeno, že by na něm mohl Putin oznámit nějaké dodatečné odměny nebo zdravotníky vyznamenat. Další tematické setkání by se pak mohlo konat 27. června na Den mládeže. Ministerstvo školství na tento den také doporučilo uspořádat online ukončení školního roku. Politika podpory mládeže nebo zdravotnictví figurují
v rámci ústavních úprav, takže se chápou jako přirozené body pro Putinova setkání, uvádí dále zdroj blízký kremelské administrativě prezidenta. V poslední prezidentské kampani v roce 2018 se Vladimír Putin přímé agitace neúčastnil a nepodílel se ani na předvolebních debatách. Ovšem pravidelně se setkával v předvolebních debatách s různými skupinami voličů. Tak vážení a milí přátelé, Rusko už brzy povýší svoji suverenitu, protože jak doufáme, tak lidé se rozhodnou pro změny v ústavě, které navrhuje Vladimír Vladimirovič Putin. Držme tedy palce Rusku, Vladimíru Putinovi a samozřejmě i Americe a Donaldu Trumpovi a také Slovákům, kteří mají za sebou ten velmi smutný, tragický útok v základní škole v Martině, v němž ale obstáli, protože bránili děti a zabránili daleko většímu masakru. No a držme palce samozřejmě i sami sobě, ať všechno dobře dopadne, ale aby se to mohlo stát, tak je potřeba přiložit ruku k dílu a hlavně zvedat hlas nikoli na náměstích, při demonstracích, ale ve vašem okolí, kde můžete, diskutujte, mluvte s lidmi a veďte je minimálně k tomu, aby se začali zajímat o veřejné dění. Vždyť nemusí se vším souhlasit, ono to ani nejde. Někdo, kdo měl opravdu hlavu, jak to říci slušně, hlavu liberálně naondulovanou, nebo jak bych to nazvala, tak se zřejmě ze dne na den nepřeonačí a lidé, kteří se vůbec nezajímali o to, co se kolem nás děje, tak pro ty to bude velice nové, není to snadné do toho skočit rovnýma nohama a udělat si alespoň jakýsi základní přehled. Nicméně to je ta cesta, aby lidé měli informace, aby věděli, oč se jedná, aby měli možnost a uměli ty informace vyhodnotit. No a potom nás změna k lepšímu nemůže minout. Já vám všem děkuji za pozornost, nejen v rámci dnešního pořadu, ale za tu vaši celotýdenní anebo celoroční, či už mnohaletou pozornost a podporu, kterou projevujete nejen pořadům Studia Lípa Praha, ale celého Svobodného rádia. Mějte nádherný víkend a příští týden se s vámi těším opět naslyšenou.